Vyhlášení cen nakladatelství Akademia. Nominace v kategorii Původně vědecká nebo populárně naučná práce. Miroslav Werner, Abusír. Kniha je shrnutím bezmála 60 let výzkumu Českého egyptologického ústavu v Abusíru v samém srdci pyramidových polí v Egyptě. Za tu dobu se českým egyptologům a archeologům podařilo objevit nesmírně významné a dosud neznámé památky, pyramidové komplexy, hrobky králů, chrámy. Podařilo se objevit dosud neznámá pohřebiště velmožů, obrovské šachtové hroby, památky zhruba ze 3. až 1. tisíciletí před naším letopočtem. Jde o velmi cenný přínos k poznání dějin starého Egypta. Jan Bažant, Perseus a Medúza. Existuje takový názor všeobecně rozšířený, že prvotní bylo slovo a obraz teprve následoval. Ale já patřím k těm, kteří říkají, že obraz a slovo se navzájem ovlivňují, to znamená, že zobrazení mýtu je stejně důležité jako ten mýtus samotný. Potom v tom titulu, podtitulu knížky je zobrazení mýtu od počátku do dneška. Opět všeobecném povědomí, že mýtus jako něco, co se nemění, co zůstává pořád stejné, což není pravda, on se vyvíjí velice dramaticky a to mě právě na tom zajímalo. No a konečně to, v čem je ta knížka nová, je to, že vyšla v češtině. Mohu v té knížce dokázat, že ta zobrazení, která vznikla a ne pro Čechy nebo v Čechách, byla stejně důležitá jako ta zobrazení, která vznikla v antickém Řecku. Ondřej Beránek, Pavlína Cermanová a Jakub Hrubý, Jedno slunce na nebi, jeden vládce na zemi. Kniha pojednává o konceptech panovnické autority a způsobech legitimizace vládní moci ve světě 14. století. Snaha nějakým způsobem vysvětlit podaným a obhájit svrchovanou autoritu vládce vlastně byla vlastní všem politickým systémům a všem kulturním oblastem napříč celým světem. Můžou se v nějakých jednotlivostech odlišovat navzájem, což je dáno tím kontextem. Nicméně základy, na kterých stavěli a nějakým způsobem rozvíjeli všechny tyhle své ideje, byly podobné a stejně tak prostředky, které užívali, byly také stejné. 14. století bylo v mnoha ohledech převratným obdobím, které vlastně vidělo položení základů, směřování do budoucna pro mnoho státních útvarů, tak jak je známe dneska. A také kde dochází k tomu, že vlastně politické a kulturní prostředí je spoluurčováno tím, co se dělo právě v tom 14. století a nějakým způsobem modifikuje kulturní, politickou a další realitu některých současných států dodnes.